Rukavice s drápama. To je taková hrozná kravina, ale mě se to docela líbí a myslím, že to má pro někoho, kdo má zahrádku, tak to má docela dobrý uplatnění, jo, protože tak to různě zkoušíme a nemyslím si, že to je úplně blbý. Jo, kde se to dá použít? Jo? Tak prostě klasicky na zahrádce. Jo? Můžete s tím prostě vyhloubit nějakou jamku, kam něco zasadíte. Jo? To jsme si tady připravili, samozřejmě tohle to rajče. Nekoukejte na to, jak je zbědovaný, jo? Protože to nám tady tak jako vyrůstá a to stejně už sázet nebudeme, to přijde na vyhození. Tak jenom teď na tu demonstraci. Jo? Takže na takovéhle věci přesně je to určený. Uděláte si dolík nebo na jaře, když budete vysejvat mrkev, jo. Tak si krásně uděláte takhle jednoduše řádek, druhou rukou to tam vysejete, nebo se tam vysejete do toho řádku mrkev, jo, kedlubny, řekvičky, to, co vás napadne. Ty rukavice mají široký uplatnění, protože jsou to rukavice. Jsou pokrytý latexem, takže máte tu ruku dobře krytou. Já teď vám ukážu, na co se to dá ještě použít mimo to, jo. Tady vidíte, jaký máme už pěkný papiky, jo. Jo, je začátek července a takhle pěkně už jsou tady ty papriky. No ale protože jsou to papriky ve skleníku, tak oni nám samozřejmě trpí na škůdce, na ten savej hmyz. V tomhle případě hodně jsou tady mšice. Jo. Nosí nám to sem mravenci, když uvidíte ve skleníku mravence, vždycky je zlé. Jo. Oni se tam nosí ty mšice na ty rostliny, opečovávají je před různýma škůdcema, takže je nutný to stříkat, jinak vám to zdecimujou. Ty mšice jsou schopní vám ty papriky úplně zdecimovat. Když to nebudete stříkat, nebudete nikdy mít takhle velký. Můžete použít biologické prostředky, které tam máme na stránkách, taky to tam nějak popisujeme, nebo tohle je klasický mospilan. Jo? Takže když je najdete, většinou jsou ve spod listů. Jo? My už jsme tady ten postřik dneska prováděli, takže se to bude hledat hůř. Jo? A tady třeba. Hele. Jo? Tak tohle to jsou mšice. Je to blbě vidět. Jsou zelený na těch zelených listech. No nic, ale teď, když mám ty rukavice, tak to krásně můžu postříkat, protože když si stříknu na tu rukavici, tak mi to nevadí, nemám to na pokožce. Potom ty rukavice vemu. Vomeju je, jo, dají se vomejt, takže normálně vomejte, nechte je usušit a použijte je znova. Jo. Ta nejexponovanější část jsou tyhle ty takzvané drápy a ty docela něco vydrží, takže se vám tak snadno neproděraví. Jo. Není to na furt, jasně, že ne, jo, ale na tyhle ty věci, myslím si, že na té zahrádce se to dá použít docela dobře. Jo. Jo, tak třeba na takovýhle věci se to dá krásně použít. Jo, nebo když budete tady jakoby kypřit tu zem, jo, tak to není špatný. Jo. Chcete něco vyrejpnout, tady starý rajče, zaboříte tam prst. Krásně si ho vyndáte, jo, nemáte špinavý prsty, ruce, pak je to dobrý, jo. Na malíčku máte jenom jeden a tady jsou dvojitý takový vidličky, jo. Teď to zkusíme omejt. Tohle prstama dělat nechcete, že jo, jo. Tímhle to jde docela v pohodě. Nebo to je věc, která mě se absolutně hnusí. Vidíte ho? Do ruky bych ho nikdy nevzal. Nebo hele. Ty plevely, jo, už jsme to ukazovali. Prostě jednoduše, jo. Tohle je pěťour, ten jde docela dobře. Jo, zahrábnete, jedete dál, jo, tak přesně k takovýmhle věcem je to určený, jo. Jde to s tím fakt docela dobře a nic se neděje, jo, můžu dělat džulíky tady do trávy, to je, jak to dělají kosáci, ale teď to děláme, jo, pojďte se, jak ten kosák, no, šikulka, jo, je to bezva. Jo. A teď si je omejeme, jo, uvidíme, jestli se nám nerozpadnou na ruce. Takže si myslím klasicky jako ruce, no, ho pláchnout. Zbavíme to bordelu. No. Tady smějeme ten mospilan, no. To je to, jak jsme si tam nastříkali. Tenhle latex vodu nepustí. Tahle ta látka už samozřejmě, jo, ale to, že máte mokrý ruce, to asi úplně nevadí. No, tak teď je necháme usušit a můžeme
je zase použít dál a dál. Jo. Nebo hele, nadrbání psa. Jak je blažená. Podívej, jak se jí to líbí. Tohle ona dělá, když se jí to líbí. No to je miláček. No. Nebo nadrbání mě. Podívej, jak se mu to líbí. Je to multifunkční.